Ahoj, moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. V tom dnešním se podíváme výjimečně na něco, co byste na sociálních sítích neměli dělat. To znamená na 4 příspěvky, které mě tak nějak napadly, které na sítích vidím u klientů předtím, než samozřejmě spolu začneme spolupracovat, nebo u náhodných lidí na Instagramu, hlavně u podnikatelů samozřejmě, protože tím se zabývám, a který vám jednoduše kazí výsledky, kazí dosah a díky kterým u vás někdo nebo kvůli kterým u vás někdo nenakoupí. Takže pojďme se podívat na 4 příspěvky, které byste na sítě neměli přidávat. Ještě předtím, než vám ale ty příspěvky řeknu, vás poprosím, jako ostatně vždycky, o like tohohle videa. Uspokojíme totiž tak tajemné bohy YouTube algoritmu a moje videa tak uvidí více lidí, takže předem díky moc. První příspěvek je určitě reklama na produkt nebo službu. Co to znamená? Může to být klidně jenom nějaký příspěvek, ve kterém jsou obroučky brýlí, pokud třeba prodáváte brýle, a bude tam jenom prostě cenovka a třeba škrtnutá cena a nová cena, nebo tam bude prostě takový to žlutý okýnko nebo červený okýnko, kde bude 50% sleva nebo něco podobného. Tohle, prosím vás, na sítích nechceme, protože musíte uvažovat taky nad tím, že ty lidi nás musí dlouhodobě sledovat proto, aby nakoupili. To znamená, náš potenciální zákazník nebo klient, když nakupuje třeba z PPC reklamy, to znamená, zainvestujeme do PPCček 50, 100 tisíc měsíčně, možná víc, a umlátíme ho tou reklamou, tak tam vlastně o žádný hodnotný obsah nejde, nebo ideálně by mohlo jít i v té výkonnostní reklamě, ale většinou to tak nebývá, no ale prostě tou frekvencí toho, že se mu ukazujeme, tak ten člověk třeba eventuálně nakoupí. Ale pokud jde o náš organický obsah na Instagramu, tak to je vlastně volba toho člověka, jestli uvidí náš další příspěvek, jestli se uvidí další vlastně náš obsah, jestli nás začne sledovat, že jo. A když nás nezačne sledovat, tak už naše další příspěvky neuvidí, my ho už nepřesvědčíme k nákupu a tak, oproti té placené reklamě, která ho zasáhne, ať chce nebo ne. No a když teda nemáme tak velký budget na tu placenou reklamu a jedeme ty příspěvky jenom organicky na Instagramu, tak my musíme ten obsah tvořit takovej, aby ty lidi na tom Instagramu chtěli zůstat, aby viděli jeden příspěvek a řekli si, jo, to je dobrý, to je zajímavý, zůstanu tady déle, a tím, že vlastně ten člověk následuje nějakou dobu se mu líbí ty příspěvky, nějakou dobu ho přesvědčujeme o tom, že by nám měl důvěřovat, tak důvěra samozřejmě rovná se nákup. Takže tím, že následuje nějakou delší dobu, tak u nás nakoupí. No ale myslíte si, že u vás nakoupí, když vaše příspěvky budou jenom nabídka vašich služeb, to znamená přijímáme nové klienty nebo něco v tomhle tom smyslu, nebo můj ceník, příklad zase další, nebo právě nějaký produkt na bílém pozadí, ateliérová fotka a jenom k tomu cena, nebo kde si to člověk může koupit a tak dál. Ne, nebude vás ten člověk sledovat a ne, nenakoupí, protože takovejhle profil působí jako leták z Kauflandu, jako prostě nějaký leták ze supermarketu. A co se stane, když vám přijde domů leták ze supermarketu? Napíšete si na schránku, prosím, nevhazovat reklamu. Působíte prostě jako reklama, jednoduše jste reklama tím, že tam přidáváte takovýhle příspěvky, a to nikdo dobrovolně nechce sledovat. Proč bych dobrovolně klikla na sledování profilu, aby mi potom každý den nebo několikrát týdně chodili na moji zeď na Instagram nebo na ten můj feed, kde mám příspěvky od kamarádů, od babičky, od dědečka, od maminky, jo, nebo prostě od všech možných lidí, od influencerů, od celebrit, který tam mají jako zajímavý obsah, tak proč bych mezi tím měla prostě reklamu na vaše obroučky, nebo reklamu na vaše maňásky, nebo cokoliv prodáváte, klidně grafiku, jo, nabídka služeb to může být taky. Takže dělejte ten obsah tak, aby vás ty lidi chtěli sledovat, ne házet tam reklamy. Prodávat můžeme pomocí našeho obsahu i jiným lepším způsobem, ale o tom je ostatně celý ten můj profil, ten celý YouTube kanál, takže k tomu se určitě dostaneme. Další příklad je trošku jako osobní nebo trošku specifický, ten další typ příspěvku, a jsou to Reels, u kterého píšete čtěte popisek, jo, to znamená máte Reels, který je třeba 3 vteřiny dlouhej, 6 vteřin dlouhej, a vy do něj napíšete nějaký téma, jo, o čem chcete mluvit, třeba jak se zbavit ekzému, příklad, jo, pokud prodáváte nějaký přípravek na ekzém, tak jak se zbavit ekzému, a napíšete tam prostě čtěte popisek, místo toho, abyste využili ten prostor, na Reels máte minutu a půl, to znamená místo toho, abyste v té minutě a půl zodpověděli tu otázku, nebo vlastně
ten problém toho klienta potenciálního nebo toho zákazníka, tak vy jenom napíšete líně, čtěte popisek a vlastně ten člověk si musí rozkliknout ten popisek a přečíst si, co mu chcete sdělit. To je špatný jako hned z několika důvodů. První důvod je ten, že když si člověk přečte ten popisek, tak vlastně mu ten reel neustále hraje na pozadí, je to těžký ho vlastně pauznout, takže je to rušivý element, vám tam hraje pravděpodobně nějaká virální písnička nebo tak, takže se ten člověk chce zabít, protože mu to 4 vteřiny, 5 vteřin jede furt na loop do kolečka, do kolečka, do kolečka, do toho se snaží rozluštit nějaký váš dlouhý text, kde něco vysvětlujete a ten text se ještě překrývá vlastně s tím reelem, to znamená, když je ten reel třeba nějak barevný a zrovna ten text se s tím mlátí, tak je to prostě těžko čitelný a tak. Další důvod je, jak už jsem říkala, ten člověk vlastně se chce koukat na video. Je v té kategorii Reels pravděpodobně, projíždí si jedno video za druhým a v každém tom videu, který on vidí, tak ho zvládne ten člověk pobavit, dokáže ho nějakým způsobem vzdělat nebo cokoliv dalšího, jenom prostřednictvím toho média, které si teďka zvolil, jo? Taky kdybyste se koukali na televizi, tak prostě si nebudete číst teletext, nebo jako byste byli docela zklamaní, kdyby nějaký televizní pořad, na který jste se těšili, byl jenom vlastně to, že se tam na pár minut objeví nějaký text, vy si ho přečtete, pak se překlikne na jiný text, vy si ho přečtete, pak zase na jiný text, no tak to si můžete přečíst knížku, jo? To znamená, vy nesplníte tím ten žánr, je to frustrující pro člověka a už jsem na tohleto téma i natočila vlastně Reels a všichni, jo, až třeba na nějakých 5 výjimek z, nevím, 1000 lidí, tak všichni jinak souhlasili s tím, že je to hrozně otravný pro lidi. Takže nedělejte Reels, kde napíšete čtěte popisek a kde to rozeberete v popisku, ale místo toho tvořte Reels, kde v minutě a půl, což je obrovský prostor, sdělíte celou svoji myšlenku a tomu člověku pomůžete, poradíte nebo ho pobavíte. Další perlička jsou příspěvky nebo příspěvek, ve kterým zesměšňujete klienty nebo zákazníky. Já to chápu, já mám třeba několik klientek extrémně úspěšných v kategorii kosmetika, kde občas mají klientky, které jsou poměrně bizarní, jo? Přijdou klientky a mají nějaký zvláštní požadavky, nebo prostě nedává vůbec smysl to, na co se ptají a tak dál, nebo jsou to prostě nějakým způsobem pipiny, jak se říká, takže vlastně moje klientky občas dělají takový vtipný scénky, kde si z těch zákaznic dělají legraci a to je v pořádku, protože tohle jsou takový ty zákazníci z pekla nebo klientky z pekla a z těch si legraci můžete udělat, protože tím je samozřejmě tyhle možná urazíte a eliminujete, ale to vám ostatně nevadí, pokud je nemáte rádi a pokud vlastně vám nestojí za to s nima dělat biznis, ale zároveň 90% těch normálních zákaznic ty lidi zná, pobaví je to, znají ten stereotyp, ale nevztahují si to na sebe. Tak to je samozřejmě v pořádku, ale myslím tím obsah, kde obecně si děláte legraci prostě ze všech klientů, ze všech zákazníků, naznačujete jim, že jsou nějakým způsobem hloupí, že nemají dost informací, že bez vás prostě jsou nikdo, že prostě potřebují váš produkt nebo službu, jinak prostě jako za nic se nestojí a tak dál, což bohužel, možná to neděláte, doufám, že to neděláte, ale divili byste se, kolik lidí tohle z toho bere jako adekvátní marketingovou strategii. To znamená ponižovat toho svého diváka, toho potenciálního klienta nebo zákazníka a myslet si, že tím ponížením vlastně ho dotlačíme k tomu, aby si od nás něco koupil. Tak to prosím vás, nedělejte. A poslední, čtvrtý typ příspěvku, který byste neměli na sociální sítě přidávat a je mi jasný, že tímhle s tím pobouřím spoustu lidí, hlavně fotografů, kameramanů, make-upových lidí a tak dál, ale je to prostě realita a to je portfolio. Nikoho vaše portfolio nezajímá, nebo jako zajímá, ale můžete samozřejmě jednou za čas přidat karusel, kde dáte projekty, na kterých jste pracovali, nebo dáte tam prostě nějaký fotky, ale pojďme si dát příklad nějakého svatebního fotografa. Jo, máme svatebního fotografa, který přidává prostě nějaký fotky ze svatby a dejme tomu, že teďka byl na nějaký fakt hezký svatbě, takže prostě přidává 5-6 příspěvků z nějaké svatby a ukazuje na tom, že prostě má hezký fotky. Super. Já, pokud jsem někdo, kdo vlastně hledá toho svatebního fotografa, tak já skutečně nechci sledovat profil, kde vidím fotky cizích lidí, nebo pokud jste třeba rodinný fotograf, tak nějakých cizích miminek, to je až jako creepy, to je až jako
podivný sledovat profil, kde koukám na miminka, který nejsou moje, že jo, a tak. To znamená, tenhle ten obsah samozřejmě má svoje místo, protože je důležitý, aby lidi věděli, jestli dobře fotíte, jestli dobře natáčíte, jestli dobře děláte make-up, jestli dobře děláte řasy, nebo cokoliv jiného, a chápu to, má to tam svoje místo, ale měl by to být jako třeba jeden příspěvek týdně, nebo obsah do stories, nebo něco podobného, ale neměl by to být celý ten profil. Co by na tom profilu mělo být, by měly být třeba hodnotný příspěvky, nebo příspěvky, které vlastně nějakým způsobem tomu člověku pomáhají v tom výběru, který vlastně, když se chystá na nějaký focení nebo na nějaký natáčení, tak mu třeba předat nějaký tipy, na co by se měl připravit, co by měl udělat, s čím by měl počítat a tak. To znamená vzdělávací obsah nebo obsah, který je obecně hodnotný, zábavný. Může to být třeba vtipný behind the scenes u nějaký svatby nebo tak, tak to je hodnotný obsah. To je nějaký vtipný seriál nebo vzdělávací seriál, který chci sledovat, a tím, že vás budu sledovat, tak opět roste moje důvěra vůči vám a tím pádem u vás potom budu chtít nakoupit. Ale rozhodně to není něco, co by jako, že prostě celý ten profil by měl být jenom o portfoliu, protože to rozhodně nestačí na to, aby vás ten člověk sledoval. Naopak, vás po nějaký době přestane sledovat. Pamatuju si, že v minulosti, když jsem ještě dělala správu sítí, tak mě oslovil, nemůžu jmenovat, oslovil mě jeden klient, nebo klientka, to byla respektive, ohledně nějakého jako vlasového studia, a ptala se mě, proč jejich Instagram nefunguje a proč nemají vlastně nový sledující, který by se pak proměnili jako v klientky. No a když jsem se podívala na jejich profil, tak to byly jenom ty klasické kadeřnické fotky, kde nevidíte ani obličej, ale vidíte jenom fotku, zátylku té klientky, kde vidíte, jako jak má hezky nafoukaný vlasy, nebo jak má hezkou barvu, nebo prostě jak se jí hezky lesknou, ale jsou to prostě jenom hlavy. Celý ten profil byl jenom hlavy. Takže asi rozumíte tomu, že vlastně z hlediska toho dokázat, že jste dobrý v tom, co děláte, tak je ta hlava důležitá, nebo ta fotka, nebo cokoliv děláte, ale z hlediska toho, aby ten profil byl zábavný a aby ten člověk ho vydržel sledovat dostatečně dlouhou dobu na to, aby u vás nakoupil, tak prostě ty hlavy jenom nestačí. Nebo toho člověka naopak odradíte tím, že tam nějakou hlavu, jako i metaforickou té klientky, dáte každý den. Takže ve vašem případě to můžou být řasy, může to být make-up, může to být prostě, nevím, video nebo cokoliv dalšího. Takže tohle je vlastně důležitý si při tvorbě toho obsahu uvědomit. Takže takové byly 4 příspěvky, které byste na sociální sítě přidávat rozhodně neměli. Nevím, jestli tohle video vyjde předtím nebo potom, co vyjde to druhé, ale samozřejmě vás čeká i video 4 příspěvky, které byste na sociální sítě přidávat měli. Takže pokud si z tohohle videa nejste o nic moudřejší a chcete naopak poradit, co byste dělat měli, nezoufejte, příští týden nebo někdy v dohledné době bude i jeho pokračování. Takže tak, tohle je pro dnešek ode mě všechno a doufám, že se vám video líbilo. Chcete získávat klienty nebo zákazníky skrze sociální sítě? Tak si pusťte můj videotrénink zdarma na adrese www.kursprodejnainsta.cz. Nebo vás zajímají extra videa bez filtru, které na YouTube nedávám, protože v nich odhaluju příliš mnoho, rozhovory s mými úspěšnými klienty, případové studie, tipy na příspěvky každý týden a další exkluzivní obsah za pár kaček měsíčně? Přidejte se na www.herohero.co/jak-na-reklamu-a-sítě. A pokud jste to ještě neudělali, dejte like, napište komentář třeba o tom, o čem by mělo být video příští, a hlavně dejte odběr, ať vám neunikne žádné další video. Tak zatím ahoj!